Krásný dobrý den, vítám vás u dnešního krátkého videa, které pro vás natočím na řecké Krétě, na ostrově, kam jsme se vydali jenom na pár dní natočit nějaká videa a také si prohlédnout, co tady všechno je. Pokud mě neznáte, jmenuji se Eva Paclíková, jsem koučkou vztahu a osobní transformace. Dnes bych vám ráda představila techniku 55x5, neboli 5x5, jak se ji někdy říká. Uvědomila jsem si nedávno, že jsem ještě o této technice nehovořila, možná proto, že je to už dávno, co jsem ji využívala i pro sebe. Ale nedávno jsem si na ní tak nějak vzpomněla, říkala jsem si, že je možná škoda, pokud ji někdo z vás nezná. Než se pustíme do dnešního videa, určitě se nezapomeňte přihlásit k odběru mých videí, aby vám nějaké nové video neuteklo. Videa pro vás natáčím každý jeden týden. Někdy odpovídám na vaše dotazy, někdy vám dávám své tipy nebo tipy dle toho, jak pracuji s klienty a co pomáhá klientům. Pak dávám vám i tipy, jak si tvořit svůj život. Technika 5-5-5, neboli 55x5. Její název vychází z použití této techniky, kdy 5 dní po sobě vlastně se zaměřujete díky psaní, někdy se tomu říká scripting, na své přání, které chcete, aby se zhmotnilo. V podstatě spočívá v tom, že si vezmete list papíru, nejlépe můžete i na počítač, protože jde spíš o to zaměření, ale někteří z vás, stejně jako já, věří v sílu vlastně psaného slova rukou, takže pro tyto z vás to bude několik archů papíru nebo nějaký poznámkový sešit, kde si každý jeden den po dobu 5 dní napíšete 55x. V podstatě afirmaci, tvrzení, která vyjadřuje, že vaše přání je již splněné. A já vám ještě vysvětlím přesně, jak si tu afirmaci vytvořit. Jak tato technika funguje, možná už cítíte, že je to o tom, že se zaměříte na své přání. 5 dní v kuse se zaměřujete pomocí jedné silné afirmace na splněné přání, po kterém toužíte. Já doporučuji, abyste si vybrali přání, které je pro vás malinko větší, ale není úplně největší. Možná bych asi neplýtvala svoji energii na nějaké velmi malé přání, protože přeci jenom, pokud vyzkoušíte tuto techniku, já vám doporučuji, abyste tomu dali tu energii, minimálně to zkusili, protože samozřejmě vesmír má rád hru, a tato technika je velice hravá, ale bude vás bolet pravá ruka nebo levá ruka, pokud jste levák, protože 55x napsat nějaké tvrzení může vám dát zabrat. Nicméně samozřejmě vy se díky této technice zaměřujete na své přání a jinými slovy myslíte nebo začínáte myslet ze svého přání a právě proto má i tato technika velkou sílu. Vy si vytvoříte afirmaci, to je základ. Základ je samozřejmě rozmyslet si, na jaké přání ji využijete a vytvořit si afirmaci. A afirmace by měla vycházet z vašeho splněného přání. To znamená, pokud si přejete například změnit váhu nebo změnit své tělo, zhubnout třeba, změnit své tělo, pak ta afirmace by mohla vypadat ve smyslu jsem v podstatě na své ideální váze, cítím se dobře ve svém těle. Já bych doporučila, aby nejenom to tvrzení samozřejmě musí být pozitivní a mělo by vyzařovat jakousi nejenom pozitivní energii, ale sílu, ale měli byste k němu přidat i vděčnost do nějaké míry. To znamená, ta věta může znít například jsem nesmírně vděčná za to, jak vypadá mé tělo. Protože jsem na své ideální váze například. Samozřejmě snažte se, co nejvíce to půjde, tu větu zkrátit, jak jenom to půjde. A to z toho důvodu, že prostě 55x napsat jednu větu je hodně náročné. Já jsem toto přání, tuto techniku,
zkoušela i tím, že jsem vlastně nepsala jednu jedinou afirmaci, ale malinko jsem ji obměňovala. I v tom případě funguje tato technika. To znamená například, kdyby se to týkalo opět té váhy, tak jedna věta by byla třeba jsem nadšená, jakou mám úžasnou postavu. Druhá věta by byla děkuji za moji ideální váhu a krásnou štíhlou postavu. Třetí věta by byla v podobném rázu. Všichni mi chválí moji nádhernou ideální postavu. Třeba. Snažte se, jakmile budete psát ty věty nebo tu jednu větu. Asi bych začala, pokud je to pro vás nová technika, začala bych možná tou jednou jedinou větou, která obsahuje vděčnost. Ale pokud ji budete dělat po několikáté, tak bych možná zkusila to, co jsem zkoušela i já, to znamená zapojit těch vět malinkou více. Ne zase moc, ale třeba dvě, tři věty, které jsou podobné, velmi podobné, samozřejmě se stále týkají toho jednoho přání. Můžete si s tím malinko pohrát. Jak budete psát ty věty, snažte se být opravdu v tom přání. Přemýšlet ani ne tak o něm, jako z něj. Jaké to je mít tu ideální váhu, to nádherné, krásné, ideální tělo. A vlastně neříkám, že si máte zavřít oči, ale můžete čas od času, tak jak píšete ty věty, si zavřít oči, jaké to je, mám to krásné, ideální tělo. A pak napište tu větu ze svého splněného přání, z toho ideálního, krásného těla, které má ideální váhu pro vás. Například, prociťte tu vděčnost, protože už jak píšete, můžete vlastně dávat tu energii tomu splněnému přání. Jak jsem říkala, 55krát napíšete tu větu nebo podobné věty ze svého splněného přání a to uděláte 5 dní po sobě. Pak byste měli nechat věci být a věnovat se zase něčemu jinému. Já osobně bych nedoporučovala, abyste tuto techniku dělali 2x týdně. Asi bych ono i z toho důvodu, že je to relativně náročné. Pokud do toho půjdete, zjistíte, že každý den takhle psát je relativně náročné. Není to otázka 1, 2 minut. Může to trvat, když tomu dodáte tu energii, pohrajete se s tím. Je úplně jedno, jestli budete psát ráno, v poledne nebo večer, ale já jsem toho názoru, že vždycky večer bychom měli dávat svoji energii těm jednak svým přáním, ale jednak těm pozitivním věcem. Takže já bych byla pro, abyste například to zkusili večer, nemusí to být přímo před spaním, může to být třeba hodinku, dvě před spaním, protože i v tu chvíli vlastně dáváte signál svému podvědomí, na tomto pracuji celou noc. A když už se o tom bavíme, připomínám pozor na to, co děláte pár hodin před spánkem. Má to obrovský vliv na tvoření vaší reality. Pokud večer trávíte horory, masakry, prostě nějakými příšernými filmy, kde se vraždí zabíjí, pak se vám to, pak vlastně neříkám, že to vyloženě tvoříte, ale do jisté míry ano, i tyto věci v podobě, že třeba další den si všimnete různých zpráv, které obsahují násilí, ale tak celkově prostě není to dobré pro vás, pro váš život, abyste před spaním dělali věci, které vlastně si berete sebou do spánku. To, co děláte těsně před spaním, s čím usínáte, s těmi posledními myšlenkami, které máte před spaním, to si berete do spánku a to velice rychle tvoříte. A pozor, neplatí to pouze o hodině nebo 20 minutách před spánkem. Platí to většinou o pár hodinách před spánkem. Tak, toť video ode mne. Já si musím otevřít, nahrávám pouze na počítač, takže nevím, jak to dopadne. Zdravím vás z Kréty. Jsme v oblasti, která se říká Retimno. A je tu krásně, takže místní pozdrav a v Řecku Kaliméra. A myslím, že naschledanou je jasas nebo něco podobného. A protože jsem kdysi v Londýně měla přítele, který byl poloviční Řek a poloviční Angličan, tak vím, že Řekové říkají ne, když myslí ano, což je velice vtipné, protože pamatuju si, že před těmi
zhruba 20 lety. Mě to velice pobavilo, když jsem se dozvěděla, že když řeknou ne, vyloženě tak, jak my říkáme v češtině ne, tak vlastně myslí ano, což je takové zábavné, vtipné. Je tu moc krásně, první den jsme přijeli a byly obrovské vlny, nesmírně foukal vítr, takže jsme říkali, že snad ani se k moři pomalu nepodíváme, ale bylo hodně oblačno, teď se vyjasnilo, jak krásně, a moře je zase klidné, takže se můžeme trochu i koupat. Já jsem na Krétě nikdy nebyla, byla jsem kdysi na Rodosu. Byli jsme na Korfu jenom opravdu pár dní, když jsme jeli do Sarandy v Albánii před pár lety, takže Kréta je pro nás novinka. Já jsem nakonec rozhodla, že rezervuji i auto, protože den předtím, než jsme odletěli, tak jsme zjistili, že taxíky úplně nejsou nejlevnější. Opravdu se vyplatí investice do auta, pronájem a i vlastně i z našich důvodů. Pak jsem si říkala, že vlastně to dává smysl. Původně jsem myslela, že si pronajmeme auto třeba na den, na dva, ale je mnohem lepší, pokud jedete takhle sami, jako my jezdíme. Já vlastně, když jsem objevila Airbnb asi před 10 lety, tak jsem řekla a dost, já nemám ráda organizované dovolené prostě s cestovkami. Nemám ráda prostě být v jednom hotelu s lidmi a výdat je každé ráno na snídani a oběd, večeři. Mám ráda, když splynu s místními a mohu pocítit, jaké to je žít jako v tuto chvíli Kréťan. Takže 10 let cestuji do Airbnb bytů, které si pronajímám v dnešní době i s manželem tedy. A je to za mě, je to prostě mnohem lepší. Samozřejmě každý má, každého baví něco jiného, každý má rád něco jiného. Ale my máme rádi, naštěstí i můj muž se nebrání, také nemá rád hotely, protože já opravdu hotely nevyhledávám. Samozřejmě záleží, kam také letíte, ale když letíte někam k moři nebo chcete to poznat, to místo, tak vlastně to Airbnb, dejme tomu, nebo a nějaký menší penzion, je to vždycky příjemnější. A vlastně, když si pronajmete byt, tak když je to malinko více z centra, což my jsme, tak můžete opravdu jít do těch místních hospůdek a cítit se jako místní. Samozřejmě nerozumíte, protože vůbec nevíte, o co se jedná, ale že většinou nemluví anglicky, když jdete trošku víc z centra. Ale je to zajímavé. A my jsme, to vám jenom ještě rychle řeknu, jsme byli včera v Heraklionu, kam jsme i přiletěli, a objevili jsme takovou kavárničku zastrčenou. A bylo to taková srdcovka pro mě, nebo prostě bylo to nádherné, když mně se strašně líbila ta kavárna, měla krásné citáty a hrála tam krásná hudba ze 30. 40. let. A bylo nám tam příjemně, byli tam sami místní a paní majitelka, velice příjemná řekyně, přinesla nám kafičko, sušenky a vodu a bylo to takové příjemné, byli jsme jediní cizinci tam, protože byla taková zastrčená kavárnička. A mně se tak moc líbila, že jsem jí dala docela velké dýško. A když jsem jí dávala ty peníze, tak ona tak koukala, jako nechápala, co se, jako jak to, že jsi mi dala tolik peněz, tak říkám, ne, mně se tady strašně moc líbí, tak proto. A paní byla nesmírně dojatá, takže než jsem navštívila toaletu a přišla zpátky, tak se mě ptala, odkud jsme a jak se jmenuju, představovala se mi a dokonce mi dala dárek v podobě, myslím, filtrované kávy, ještě jsem to ani neskoumala, stalo se to včera. A já měla skoro chuť tu paní obejmout, bylo to takové krásné, což se vám stane opravdu jenom, když jdete do těch místních kaváren, někam malinko ven z té turistické zóny. Takže i přesto, že ona nemluvila moc anglicky, já samozřejmě nemluvím řecky, tak tam proběhla jakási výměna krásné pozitivní energie a dojetí z obou stran, že jsem opravdu cítila slzičku v oku a myslím si, že i ona. Měla jsem pocit, že zřejmě místní tak nějak neocení její sen, možná splněný kavárnu, protože bylo vidět, jakmile jsem jí pochválila kavárnu, tak se rozněžnila a cítila jsem z ní tu krásnou
energii vděčnosti možná a nevím, jak to nazvat, se skoro dojmu teďka, ale bylo to takové velice příjemné, což prostě nezažijete ve velkém hotelu, kteří jsou zvyklí na turisty, zažijete to prostě někde v nějaké té kavárničce zastrčené, kde ten majitel ani kolikrát nemluví řečí, kterou byste rozuměli, tedy většinou anglicky. To jsem jenom chtěla takhle dodat, bylo to velice příjemné. Vás zdravím ještě jednou z Kréty. Mějte se krásně, jako vždycky, happy manifesting.